Jarka Broky, máme sobotu a mám šichtu zvolna. A linku 22. Jezdím dneska za Strašnice, takže to je velice zajímavý, protože tuhle tu linku si užívám. Často ji nemám, protože my momentálně nevypravujeme. Takže Strašnice. No a využiju této příležitosti a ukážu vám, čím se stravuji, nebo co si dávám k jídlu takhle o víkendu, když nemáme střídané přestávky. A tady třeba ve Strašnicích, nebo respektive teď ve Smyčce Radošovická, není kde si co koupit. Pojďte se na to podívat. Jarečka totiž musí být dobře najezený. To si prostě musíte umět poradit, jo. Jako já s sebou vozím občas takhle, když je víkendová šichta, tak si sebou vezmu normálně vařič a něco si prostě ohřeju. Buď mám nějakou hotovku z domova, tak si jenom takhle prostě přihřeju, anebo si ohřeju něco. Protože důležitý je při tramvajácký šichtě mít něco teplýho v žaludku, jo, a nehledovět. A nejíst pořád samý bagety, protože to není zdravý. I když teda tohleto, co si teďkon vařím, tak to taky teda moc zdravý není, ale za to je to dobrý. To si dám. Jsem to musela trošku přesunout, jo? Protože tady v Radošovický se musí popojíždět, protože za mnou stále další tramvaj. A teď tamhle ta... A už je pryč. Jsou ve vodě bublinky, tak už je to dobrý. Ono, jako asi se mi to tady vařit nebude, jo, protože ten vítrak fouká, tak tomu plynu se to vůbec nelíbí. Ale stačí ohřátý. To jsou svadební párečky, ty se dělají stejně na páře, v šafingu, normálně na svatbách, takže to stačí prostě jenom ohřát v teplý vodě. Výborný! To se potom drží dieta. Víte, co je důležitý? Hořčice! To není jen tak. My normálně správnou hořčici. Já mě vždycky fascinovalo to, jak v hospodách měli takový ty hořčice, kdy jsme si dávali třeba párek, tak tam měli hořčice takový jako štiplavý, takový jako pikantní. A já jsem dlouhý léta nemohla přijít na to, kde oni to prostě vůbec berou. No. A pak jsem na to přišla. To je nějaký stín pořád. Takhle. Pak jsem na to přišla, jo. Jak to dělají s těma hořčicema? Oni normálně do hořčice nalejou ocet. Rozmíchají to a ono to je potom pikantní, takže já si hořčice, třeba tady, co mám teď, tak si připravuju doma, že třeba když už je ta hořčice jako do půlky, tak tam naleju trošku octa, zamíchám a ona je potom perfektně pikantní. Zkuste to. Dobrý. Pomalu jak francouzská, no zase ne. Že to, no, párečky teda výborný, člověče, to máme strašnou radost, jo. Jako já bych měla držet dietu, já vím, jo, vy dietáři, který teďko na mě koukáte, ale prostě to nejde, protože správnej tramvaják a tramvajačka musí být prostě na šichtu na 11. Takže teď mě to nechte sníst a já už zase za chvilku musím jet. A ještě si k tomu něco dám. Mám tohle. A ještě něco mám. Hele, mám tohle. Ale to si teď nedám, protože to kdybych si dala, tak si můžu jít rovnou pro výpověď. To mám večer za odměnu, až pojedu domů vlakem, tak to do sebe šoupnu, jakože jsem zvládla tenhle ten 6-denní
cyklus pracovní. Takový marťák pracovní. Jo, hele. No jo, tak je to tady. Konec šichty, já už jedu domů vlakem a teď si ho dám. Dobrýho rmazlíka. No a než to do sebe kopnu, tak všem, kdo mě teď sledujete, přeju tak úžasnou pohodu, jako mám já. Čeká mě 2 dny volna. Čekají. A to jsem ráda. 6 dní práce a 2 dní volna. Paráda. Co víc si přát? Hele, tak čo? Čau, ahoj. Už jsem fyzik.